Mými hosty ve studiu Blesk TV jsou dnes Felix Slováček a Ráda Patrasová. Vítejte, dobrý den, ahoj. Ahoj, dobrý Luboši, den. Ahoj. Já vás zdravím, já jsem rád, že vás vidím pohromadě. Trošku nečekaně, protože jsem netušil, že Dáda bude mít dneska volněji a bude moci přijet s tebou. Takže my jsme se totiž potkali v Praze a řekli jsme si, že zůstaneme až do večera spolu. Jo, vy zůstanete do večera spolu. Řekněte mi, jak se daří, jak se udržujete ve formě, jestli jste zdraví v období chřipek a různých bludů, které kolem nás lítají, tak jak se vám daří? Tak začnu dámou. Já to musím zaťukat, zatím je to dobrý. A snažíme se vyhýbat docela více lidem, protože i kvůli Aničce už nechceme, aby jsme přinesli nějakou chřipku. Rozumím. Ty jsi ale pořád v jednom kole, ty naopak trošku mezi lidmi jsi. No, já jsem se vrátil v noci z Krakova. A strašně se mě tam líbilo a vzpomínal jsem, jak jsem tam před 40 lety byl s Karlem Gottem a s kapelou. A měli jsme tam dobrotu, která se jmenovala Kapr po židovsku. Čili takový kapr jako trošku sladčí a s rozinkama, úžasný. No tak Krakov je nádherný židovský město s hradem, kde jsou pochovaní králové a tak dále. Měl jsem tam obrovskou radost, že jsem vyrazil do Polska na takovou jednu business akci a musím říct, že mě překvapilo, jaký mají úžasné dálnice. Úplně jsem jim to záviděl, že my jsme tak, řekl bych trošku pozdě, zaspali. Ano. My časem možná se projedeme po všech dálnicích. Když já si říkám, že budu rád, když se dožiju toho, že kolem Prahy bude ten dokončený okruh. Dádo, když je Felix dlouho na cestách nebo je často pryč, volá, ozve se, přiveze dárek, nebo zkrátka víte, že je v dobrých rukou, pracuje a pak se vrátí? No tak přesně tak jste to řekl, jak to je. Volá, ozve se a pak se vrátí. Ano. Vozí dárky? Si chceš ještě? Tak někdy ano. Jo? Já jsem dárek. Jo, ty jsi dárek. Mimochodem, ještě mě napadá, když jsme takhle tady do červena, ve středu je Valentína, tak potrpíte si vy dva na Valentína? To znamená něco přinést, nebo si zajít na večeři společnou. Potrpíte si na to? Určitě se domluvíme, určitě. Jo? Já tady mám takový spožděný valentinský koncert, který bude až 23. v Palfio Paláci s Terezou Mátlovou, s Mišcovým kvartetem dámským, plus pan Grochovský na klavír, takže na to se taky moc těším. A to bude jako k Valentínu vlastně. Rozumím. Mimochodem, ještě po těch letech Felix hraje i vám doma, že si řeknete, dej mi tuhle muziku pro hezký večer? No, on doma spíš cvičí, takže to jsou stupnice, opakovačky do nekonečna. A já jsem si zvykla. Já cvičím a nástroj si ničím. Mimochodem, když ještě zůstanu takhle v tom období, kdy jsme v tom valentinském týdnu, jak oceňuješ Dádiny vlasy? Protože já mám pocit, že má kratší vlasy a nový účes, nebo udržuje nový účes nějakou dobu. No tak v prvé řadě ji vždycky k tomu panu Kadeřníkovi odvezu. Ano. Aby ji ulehčil, ale už nemám ty nervy na ní čekat, tak pak si jdeme zpátky nějakou drožku nebo něco. No mám to zkrácený hodně, asi o tolik. No, ale vidím, ano, že v tom účese se záříte, takže se v tom cítíte dobře. Ale jo, je to takový ten můj kastrůlek. Mimochodem, Dádo, co vy a práce? Dáváte si ještě nějakou pauzu teď, nebo už se plánuje buď to nějaký výjezd mezi lidi, natáčení v rozhlase nebo pro televizi? Je tam něco v nejbližší době v plánu? V nejbližší době v sobotu. Sobota, to znamená tento týden, to je 18. února. Bude to představení nebo hostování někde? Bude to polo představení, polo hostování, budu jako host. Budete jako host. Bude to talk show nebo hudební talk večer? Show. Talk show. A můžeme prozradit kde, nebo už je vyprodáno? U režiséra Magnuska. Výborně. No s Magnuskem to je vždycky dobrý. Ano. Mimochodem, my tady ve studiu vidíme vlastně krásnou rodinnou fotografii. Vy jste sami říkali, to jsme všichni pohromadě. Takže Felix, Anička, Dáda a mladší Felix. Taky tady vznikla debata o tom, kdo je komu podobný. No. Tak já si myslím, že tam je podoba s obou, v případě obou dětí. Je to máme tak? Namíchané, ano, pěkně. Já musím říct, že když se podívám na moje fotky z doby, kdy mě bylo jako Felixovi 40, tak je to jedna ku jedný. Já jsem se tě právě ptal, jestli jsem měl Hára, taky velký takový, akorát jsem neměl bradu takovou.
Mimochodem, když už je na foci Anička, jak se jí daří? Zvládá to? Já myslím, že bez rodinné podpory a bez přátelské podpory by to bylo těžké, takže vím o tom, že oba dva jste jí velkou oporou, tak budeme zaťukávat. Cokoliv Anička potřebuje, tak vyskočíme a uděláme. Ale jak říkáš, ona skutečně je bojovnice a všichni držíme palce, aby měla to velký štěstí, aby tu mrchu zdolala. Chodí na chemoterapie, teď bude mít ve čtvrtek. Dá se říci, je to aspoň trošku na dobré cestě? Nebo to radši nebudeme přebíhat a necháme tu otázku bez odpovědi? Uvidíme. Budeme držet palce. Ano. Mimochodem, abyste byli tou dobrou oporou pro někoho z rodiny důležitého, kdo v podstatě potřebuje tu energii, tak se musíte i vy dva udržovat v kondici. Protože nejde být oporou a být unavený nebo být taky strhaný z toho, že mě něco trápí. Oba dva vypadáte, že se v kondici udržujete. Co pomáhá vám? Je to cvičení? Jsou to nějaké přírodní doplňky, důležité čaje? No, nejvíc mi pomáhá naše vlčice a naše kočička Mia. Protože to jsou tak úžasná zvířata, která nás milují bez jakýchkoliv výhrad. To je příval energie. To je příval energie veliký. No a pak víra. No a Felix? Já nevím, tady se může jmenovat firma, nebo? Tak, abyste to nebrali jako nějakou reklamu zase, ale aby ty lidi věděli, kdo co si mají koupit. Kdo ti teda dodává energii? Povídej. A to celé rodině. Je to med. Med. Je to med. Je to med. Ano. Tak je to... Klasický med, tak ten je zdravý, ano. Ale tohle je nějaký speciální? To je med, ve kterém je tak tinktura z takových těch hub. Mm-hmm. Hub. Dřevokazný, ano. Protože ty jsou velmi dobré pro lidský organismus, ano. Ale já přesně ty názvy těch hub z celého světa neznám. Na to bychom si museli zavolat odborníka. Vy ho tady užíváte taky, abyste byla dokonalá? Já ho užívám taky a já imunitně zdravá. Jsem z rodiny, kdy bratr mého tatínka, můj strýc, pěstoval včely a med samozřejmě. Takže já jsem od malička volizovala plástve a prostě u babičky vlastně na venkově jsem srostla z úly. Mimochodem... Já si dám večer lžičku a když přijdou vnuci, no. Tak jim to dár. Jo? No místo bombonu, takže je to... tak já jim dávám med. A je to do čaje nebo zkrátka jenom na lžičku? Na lžičku. Jo? No jo. Já to do čaje nedávám, já to jim tak jako... Spíš si k tomu, když tak vemu jogurt, ale... To je pravda. Fakt vás to drží na nohách? Jako je to něco, co opravdu pomáhá? Pomáhá. Jo? Určitě. Ale to je stará známá věc. To je jasné, tak med je skvělý konzervant. Ano. To znamená, že pokud v podstatě, jak byste zmínili, že jsou v tom nějaké výtažky z hub nebo bylinek, tak... Tak se nemůžou zkazit. Tak se nemůžou zkazit. Správně. Mimochodem, ty si ho vozíš i na cesty. Cože? Vozíš si ho i na cesty? Člověče, to se přiznám, že ne. Zase já tolik nejezdím. Tak máš spoustu nástrojů sebou, tak jsem si říkal, jestli tento nástroj. Pondělí do Amsterdamu na 3 dny, ale tam si to určitě nepozná. Totiž tam je všechny ty letadla, jak si vemeš o 2 kila víc, tak už ho stojí 2000 víc. Jo, rozumím. A ty máš spoustu nástrojů. A já mám nástroj a takhle. Řekněte mi jednu věc a to myslím, že na to bychom reagovat mohli, protože když někomu marodí někdo blízký, tak samozřejmě ty rodiče nebo blízcí se snaží hledat i třeba přírodní nějakou léčbu nebo přírodní doplňky. Je tohle, co jsme zmínili, něco, co jste třeba Anice doporučili, nebo raději ona se drží? Zkoušíme úplně všechno, Zkoušíte úplně všechno. Já ti řeknu jednu věc. Já jsem měl velkou artrózu palce a už jsem si myslel, že ani nebudu hrát na klarinet. Na saxofon to nevadí, paž tam je to očko a zapnu si to tady. To je vidět na té fotce, ano. Na tu šňůrku. Ale u klarinetu to očko není. Takže tam to musím držet. A tam mě skutečně pomohla takový kolagen, který jsem dostal od Duo Life. Aha. No Vida, a prosím vás, cvičíte? Myslím tím, třeba Helena Vondráčková, tvoje kolegyně nebo vaše kolegyně mi říká, že každé ráno dělá jógu. Tak je tam i v rámci toho dne, kdy si dáte kávu, med, něco dobrého, zdravého, je tam i cvičení?
Já necvičím, protože už jsem se za svůj život nacvičila hodně, dělala jsem závodně sportovní gymnastiku a vlastně to tělo ještě žije z té podstaty. Já mám, člověče, stacionární kolo a tam si dvakrát, třikrát týdně navolím takový kardioprogram 27 minut. To skončí, jsem úplně spocenej a pak se teprve sprchuji a jdu do světa. Řekněte mi, ten plán pro letošní rok, tak tebe čeká spousta koncertování, no. Vás čeká spousta točení a hostování v talk show a tak dále. Samozřejmě být psychickou oporou rodině, hlavně tady Aničce, co si asi víc přát, hlavně aby ta rodina byla zdravá. No tak to je naše zbožné přání a doufám, že se nám podaří, aby Anička se uzdravila, já nevím. Já to věřím a drží palce celý národ, protože je to velká bojovnice, to je věc, já si myslím, že větší přání mít nemůžete oba dva a celá ta rodina. A já sám, a myslím si, že i čtenáři Blesku přejí jen to nejlepší, aby se Anička dala dohromady a aby ta rodina držela pohromadě a aby bylo jenom a jenom dobře. Tak je to tak. Je to tak. No. Je to tak. Teďka těžko se na to dá něco říct, protože všichni jsme v očekávání, jak to bude probíhat. Ten vývoj té léčby a tak dále, takže ještě není možný o tom nějak zásadně hovořit. Já věřím, že jsme vyslali mezi lidi poselství o tom, jak je důležité držet při sobě, jak je důležité se navzájem podporovat. Takže budu přát, aby ten valentýnský týden byl příjemný pro všechny, abyste se třeba dohromady viděli a dali si ano, něco vždy. Dobrého. Mimochodem, je možnost, že bychom během roku vás mohli vidět na jevišti všechny? Protože vím, že vy jste měli koncert vzpomínkový na Karla Gotta, kde Anička i Felix byli. Takže že by bylo něco, kdybyste se sešli zase kompletní rodina na jevišti, ať to při nějaké písni, nebo v rámci nějakého programu. To já dokonce přemýšlím o tom, že vemu na jeviště i vnuka, který už hraje na klarinet a vyhrá dokonce nějakou soutěž teďka, že? Ano. Takže už se těším, že nechám něco napsat pro 3 klarinety a vrc. To je starší vnuk Felix, ještě máme Rafaela. To znamená, když to shrneme, to naše povídání, pokračovatele máš do budoucna. No, v synovi, tak to je velký pokračovatel. Mimochodem, teď jsem se bavil s několika lidmi, kteří ho vidí na scéně a když mluví a pohybuje se, tak si to celý ty. No. To potvrzuje. No a pak je teda šance, že by mohl vnuk být pokračovatel. Felix se mně strašně líbí, protože já jsem vždycky chtěl, aby byl víc dirigent. A teďka, jak diriguje ty muzikály v Karlínském divadle a možná se byl na koncertě v Hradci Králové, kde dirigoval symfonický orchestr, zpíval, Anička tam přišla, taky zpíval. Úžasný koncert to byl. Fandím mu. Záříte, takže jste ráda, že kluci šlapou jako hodinky. Já jsem šťastná, protože tam mohl část talentu zdědit i po mém tatínkovi, po mojí mamince. Ano. Tatínek taky dirigoval, byl solista filharmonie, hrál na harfu a vyučoval. A myslím si, že Felix to podědil jak z manželovy strany, tak i z té mojí. Mimochodem, jsou to hodní kluci, nezlobí vás. Nezlobí. Staráte se o ně dobře. Kdo si hraje, nezlobí, vej. Kdo si hraje, nezlobí. Ty jsi chtěl něco dodat? Ne, tak já nezlobím, já jenom hraju. No tak to je dobře. Já moc děkuju, že jsme se mohli vidět a říct a ukázat lidem, že se máte relativně dobře a že je potřeba opravdu držet pohromadě a to samé doporučujem všem, aby vám fungovaly vztahy a rodina, abyste byli všichni zdraví, abyste se všichni uzdravili. Pozdravujte Aničku a děkuju, že jste přišli. Hezký den. Děkujeme.